Davido. Aho. Aho. Je okurek, výborně, ano. A tady se píše ještě. A že upravujou tu. Ano, výborně, kadeřnice. Jo, jo. To bude taky. A jedeme. Dobře. To je krása. Vypadávají ze vlaku, podívej se na ně. A ono to video. Slabohoďku. A naši instruktoři, zdravíme. Jo. No, určitě, to je. To je hrozný sníh. Tak. A vylení ráno, zade totálně vysmátá zase. Oh. Tak, výborně, řízeček, pro koho to je, od koho to je? A už to vidí od Terky, výborně. Od maminky. Maminky, a teďka to zbaští. Teďka jdeme na náš bývá. Tak, slabohoďku, že jo? A bude to trvat jenom slabohoďku. Výborně, ano, to je dobře. To je dobře. Máš jí dobrou terminologii. No, jdem to video, ne? Možná, že zabloudíme. A, panský stůl. Takhle to vypadá tady, teda to vypadá různě. Nevím, tam někde to je, ho? To je, neznám, kdo to je. Tak, a tady jsme na cigánce, teda jako na skaní útvaru, že? Nevím, se vále po cigánce, to teda fakt ne, jako. A tamhle vylezeme, možná, někteří. A už můžeš. Pro mě jsme dvakrát zbytečně přešli most. No nevadí, ale jsme to vyzkoušeli. Ale nedoplo to. Právě. Teďka ještě tady marketka, podívejte se, jak to šikovně zvládne, holka z Nemile. A tam vedou nějakou jinou cestou. Jdou prostě cestou, necestou. Polem, nepolem. Vždycky nevím, si fotím, natáčím, víš? To je prča. Víc zakoukalo a spadlo to. No a co? Já vím. Ještě nebyla stůl, byla jim. A potom prostě přijde jen tam. Do té restaurace je holky, já jsem nějaká přeslazená. Ty holky byly hrozně slavé. A že jsem jí přesla. Tak, už se to buduje, ty hotely. Filip, koukáš ještě na návod na YouTubeku? Ne. Ne? Já myslel. A Makina začala jí kosit trávu pro ovečky. A děvčata zjišťují, že i ty tyčky mají nějaký konce. Ne, on je tu proč chodíš, no za ty háčky. Jo, nevím, za něčem třetí třeba. Tak tam je co řekni. Ale určitě tady. Už to jenom děláte. A já jsem snažila vypadat dobře zrovna. A zrovna se nepovedlo moc. Asi ruka tam vystupuje. Jo, to je stánek z Nemile.
jestli tam taky vaří ty dobrutky šošovicové. Je to pašák, je to pašák. A ještě Víťan, ukáž, jak umí. Je hygiena turistického kurzu. Hruza, co? Krása. Výborně, pánové. Mytí hlav. Před odchodem. To co právě lil. Tak to dokonce i na videu, holky. Tak jdeme do díry, Míši. Hej! Tak to je ono. A procházíme, kamera prochází. Lup. Tady je lidi. Zase nějaká uč. Žáky. Ne, tamhle je vchod. Tady je ryba, ale obrovská. Ale krásná. To jo. Ní? Jestli tě líbí? Super to je. Tak to je dobře. To jsme rádi. Pajnka? Je to úžasný, pane učitelku. Tak to jsme rádi. A tady jsme kde teďka, holky? Já nemám ponětí. Ano, bludiště, to lovce jich maštalí. Kdo to prošel, dostane bludišťáka. To je, panečku, díra. Takhle se jí leze, maštalí. Takhle. To na Dudichovka. A je to taková štěrbina ve skále. Tak pojďte, tady projdete. Už nám leze do té jeskyně. Takováhle tady je. Vidíš, se noří. Je, tady je. Se nám vynořil. Tady je pěkný prostor. Co tady se čepuje se, něco dobrýho růf. To je video nebo není? A je to video. Pane, co to je?
je kolbo vejce, ty, Milane. Co tam je? Puchéř, jo? Já? To už si nedovolil. A ukáž tady taky? Ne. Ne, ten rožka. A tady? Tady. Koukni. Koukám. Tak co je to? Tak chce to zalepit. Přelepujem, přelepujem. Fakt jo? Ale. Co pak? Co, určitě. To je pohodička, to je pohoda. Jo, kde to jsme? Ne, já jsem. Dobrý, Ladislava, dobrý. Já jsem kdo? Jsi Františka. Já jsem Františka, dobrý. No, to je jasný. A scházíme kam? Do pivnické Rokle. A jdeme. To nás čeká. A mně se to právě strašně líbí. Tomu se říká kanioning. Budeme. Tak. Kukuč, procházíme. Zatím procházíme. A to je penčelka, výborně, v čele. S ochrankou. Prochází, tamhle jakýsi. Je to nějaký, kdo to je, toho znám? Taková náhoda, jsme se potkali tady zrovna. Taková náhoda. Je. To je štěstí. Hop. A tady procházíme dál, ano, výborně. A tady se nám to trošku zužuje. Jo. Paráda. Jede, bare, a pojďme. Ale jo, jsi to prošla, Kačí. A je Lenka to prošla, no, úžasně. Prošli. Co na to řekneš? Radši nic, jo? Teďka jsme se o tom balení jsme se bavili, ne o té skále tady. Fakt? Já myslím, že o té lišce. Náměstíčko. Jaká výprava tady. Kámo, kakao by si dal. Hej, taky bych si dal. Jo, špatný Nike. To všechno bude na tom videu. Je to dostatečně široký. To náš prajs, takže když ještě vysekáme. Kanioning.
cestou necestou. Je to vážně dojemné. Takže to má nějaký číslo kalice. Teda, umělám to, je to jde. Ty jsi starý kozel. Ten leží. Není to náhodou paluša. Tak, děvčata, šup. Jdeme. To je máca v tom celé. A Borůvčí. Eli, usměv? Výborně. Aru máme, prochází. No krásně. Cestou, necestou, polem, nepolem. Je, jsem náhodný kolem jdoucí. Krásně. Tak tady jsou ty pluské, že? Ukáž? Jo, a co mám dělat je... s tím? To nic nejím, jo? Já nebudu tady zvedat dlouho, ne? A ukáž, ukáž tohle. Je, tohle, tohle, tohle červený, jo, flekatý, jo. A tady ten, po ten mini, musíme trošku přiblížit. Ači ještě dáme blíž, ještě blíž. Ne, to nezabírá. Je, tamhle je, no, je, jda to, je, tehda, je. Hej, klinika. Doktor z hor, podívej se tady. Prochází. A tady ano, výborně naše turistky z 9. B. Hej, už to jede. Usmívá se výborně, úžasně. Tak to je krása. Tak to naše zase pozitivá životní jistoty. Ano, Ulrich Rážně, hurá, bez batoha, a konečně zase. Ne, v žádném případě nechodím bez batohu, to mě nebaví. Výborně. A tváříme se výborně, úžasně, tady se taky usmívá, krása. A kdo se ještě usmívá? A Jarda se nám usmívá, výborně. Ještě aby ne. Tak, Ali. Skvělé, skvělé, skvělé. A vyrážíme s úsměvem. Konečně s batohem, zase. Kecalové. Před dubem, za dubem. Ano.
od svory tady není. Dobře, krásně doma je podhel té řeky na druhé straně. Jo? Aha. Jo, jsou tam. A bařenka mu utekla. A tady je, no, hej, a ba. Kuk, výborně. Normálně, chytneš to rukama a lezeš, jak po žebříku. Podívej se na to. Bařenka ta je jako píla. Via ferrata. Šilinkově dole. To je legrace přímo. Spíš bokem, protože se jakoby já dozá couvat spíš, než po patách. Odpočinek. Máme Rychumburg. A co mi řeknete? Vidíme se na jídlo. Na jídlo? Co si dáte? My si dáme salát. Jo. Co si dáte? Salát. Uvidíme, uvidíme. Třeba něco bude. Ve Skutčika míříme. Klobrc letí. Teďka, no co tam máš? To je bordel. Ne, to je oblepování. My jsme si oblepovali kuchýře. Jaký kuchýře, co to je? No, bolí to, vůbec netuším. Já se taky myslím. Ty jo. Ležela to jak vyvržená vorvaňka. Ano, kde mě? Ale ta voda je dneska perfektní, ta je tak úžasná. Chcete ještě vám to chvíli, aby vám to chvíli vyprávě o tom? Prostě nádhera. Prostě Zvěřinov. Chorvatsko hadra. To jsou vorvaní. Je to super! Jdeme na to, pánové, stavíme? Ano, stavíme se, aby jsme neodletěli. No, určitě ne. A tam už kempují. Tamhle nám něco jde. Co pršlavého.
No, bude. Teď tam. Co? Bude tam ten smajlík. Smajlík? Jo, takhle. Ne, jsme se potkali náhodou tady přece. Tak, jsme navařili dobrého. Jo, tady se vaří voda. Svíčková, ty domácí. Tady taky jedou. Gulášek, jo. A tamhle se nám taky vaří něco. Krása. To se vyvaří. Bára vaří těstoviny. To jsou bude těstoviny ze špenátem. Těstoviny ze špenátem. A tady máme stan s proti dešťovou úpravou. Tak, poslední večer na turistáku, jsme na lomu Kaňon a je tady krásný. Na co to chytil? Na zlatopramen. Na zlatopramen. Výborně. Kaš? Na cucíka. Tam má svrga návnada. Tady den, že? Kucí, kde jste? Ty vole! Tady je krásně. Je paráda. Je Jadrán. To jsou Plitvický jezera, tady toto. Co? To paní, je to kudu zase. Není to paní, ale slečna. Tak sorry. Ty jsi určitě urazil, tak tě má ještě méně rád. Jo, doteď nevěděl ten rozdíl určitě. Lení, ty jedeš. Kača taky valí. Tak já se vzdychaju u toho. Ej,
Já by kdyby byl tvojí mamko, jak by byl úplně vystrašený. No to jo, já bych pro tebe přijela, tady bych tě sfackovala, hele. Jak udělat kamene? Štípali to. Tam se do toho nasadil asi nějaký kamaráda. Prosím? Když máš chlupy, krása. Šičina pojede s náma. Ježíš, mangote! Čau, chlape, nazdar! Tak to nám